Jako dobrý den ještě jednou. Já vás tady vítám na prvním 0. ročníku podzimního lovu kapru tady v Černožicích na Rameni. Především bych chtěl tady pozdravit pořadatele, kteří si to vymysleli a kteří to spackali, tam Libora Vejfutrovýho a Jirku Pacovskýho. To spackali, když tak jim potom rozbité hodinky. Zatleskáme jim, že to udělali. Oni to spackali, že ty by nebrali, ale za to asi opravdu nikdo nemůže. Od středy jsem jezdili do krmit pitlema. Těch ryb tady skutečně dost, máme jako organizaci, máme přerybníno, dostal jsem dokonce i trošku z prďáka z kraje, že jsme to přehnali, ale rybám neporučíte, že jo, takže to se nedá nic dělat. No a takže to špatný bylo ze 44 závodníků, chytilo celkem 9 rybářů, chytilo nějaké ryby. Jo, a to umístění bylo asi tak, takže na prvním místě se umístil pan Jan Albert. 85 bodů a vyber si, co chceš, co nejdole ne, jo, co je tady. Na druhém místě umístil pan Stuklík Jiří, nový taky 74 bodů. Blahopřeji. Na třetím místě náš velký pomocník. No pohodě. Pomohl zajistit tady. Blahopřeju. Já to čekej ještě pak, jo, tam nechťáček. No jo, však ještě Vera nepřišla. Na čtvrtém místě pan Libor Freli. Na pátém místě pan Kudrna Jaromír. Zaplatíš dneska teda. Blahopřeji. Já si toho vzít nebudu zpátky. Na šestém místě Vágnek Jiří, náš stálý zákazník. No, tak jako asi mám dělat, jo. Na sedmém místě pan Mráz Michal. 41 bodů. Krásná práce. Na 8. místě stálý zákazník, dneska střízlivý pan Václav Prokop. Jo, tak to zase není tak. No, konečně už jsem měl strašně polezu zpátky. Na 9. místě pan Kleček Miloslav. Taky mu blahopřeju, vyber si něco. Zapomněl jsem na někoho, někdo chytil rybu a nečetl jsem, která byla bodovaná, ne. Takže ještě jednou. Moc krát děkuji za účast a tu Rodiny to vydráží, když ryby to vyhrává, krmení, tak rád chodí, no. Co s těma cenama? To je pro pořadatele.